Kuk? Jo, můžeš. Já se tam chlápla. Zrovna točím a ty tam hodíš takovou letu. Kristove, no. Toto si já si jdu lehnout. Nezajímavý. Jak to vypadá? Ach jo. Jak ta jedle? Ukaž ten břuch. Tak a teď poroď a hoď. Tyhle to bylo rychlý. Prask. Zasraný děcko. Jako, proč? Třeba i k frisku na zahrádce.